před váma byla spousta práce. Před mnou byly hlavně otazníky a hlavně spousta věcí, na které jsem neznal odpovědi v tu chvíli. Protože jsem to prostředí moc neznal a byly tam takové drobnosti, jako třeba, že se nacházíte na ostrově Štvanice s celým s tím obrovským stadionem a nebyla tam pojistka proti povodním. A já zrovna tenkrát jsem jako náměstek ministra pro místní rozvoj měl v referátu i likvidaci škod a následků obrovských povodní z toho roku, myslím, 97. No tak jsem proti vůli všech tenkrát pojistil Štvanici na 100 milionů proti povodním, stála ta pojistka, vím, asi 300 tisíc korun, tenkrát všichni klepali na čelo a nadávali, takhle drahá pojistka, to je nesmysl a co to ten mladý vymýšlí. No a za chvilku přišly povodně a škoda byla 96 milionů, měli jsme nejlepší pojistku v republice a za 4 měsíce byla Štvanice zpátky, žila, postavená od základu jako nová. Kdyby ta pojistka nebyla, tak dneska už na Štvanici možná stojí hotel a nehraje se tam tenis. Takže to byly takové drobnosti, no. Tak jsem musel postupně začít prostě, ano, změnit celou filozofii českého tenisu. Místo koncentrace na dva velký obrovský turnaje, tenkrát nebylo jediný tréninkový středisko v České republice. Takže tohle všechno začít obnovovat a vymysleli jsme takovou pyramidu. Prostě pyramida má stát na pevném, silném, že jo, základu a jít do špičky. Ano. Ne naopak. To zákony fyziky nedovolují. To znamená, když postavíš. Takže co byly ty pevné základy? Tréninkový středisko? Okamžitě, samozřejmě. Okamžitě koncentrace na mladou tenisovou generaci. Mládež, junioři, tréninkový střediska mládeže, dneska jich 16, z tehdejší nuly, 5 středisek vrcholového tenisu, zavedli jsme Národní tenisový centr a musel jsem na to všechno sehnat peníze. Vysvětlit všem, že tohle je ta cesta a začít dělat opravdu takové portfolio a takovou mozaiku činností, která vytvoří opravdu generační sílu toho produktu. A jestli mohu být pyšný, jakože nejsem, a to u mě, kdo mě zná, tak to každý ví, že určitě nejsem pyšný, ale budu pouze konstatovat, že dneska jsme jedna tří pěti nejúspěšnějších federací na světě. Například poslední Wimbledon z 9 wimbledonských titulů máme 4,5. Zrovna výborně, že jste mě pozvali teď, protože tuto sobotu naše juniorky, ale i junioři vyhráli mistrovství světa do 14 let. To znamená to, co se ještě nikdy v historii nikomu nepodařilo na celém světě, aby z jedné země juniorský týmy oba, jak kluci, tak holky, vyhráli mistrovství světa. To se povedlo nám. Vyhráli jsme 6x Fed Cup, což vy samozřejmě velice dobře pamatujete z vlastní, jistě není velké překvapení, rodinné zkušenosti. 6 vyhraných Fed Cupů, 2 vyhraný Davis Cupy v roce 2012, dokonce v jednom roce vyhraný Open Cup, smíšený družstva, Davis Cup, muži, Fed Cup ženy. Zase světový unikát, nikdo nikdy v životě nic takového nedokázal a vůbec to, jakou úroveň a jakou sílu, ale historickou sílu, to už je dneska 15, možná 20 let, kdy celý svět dříve žasl a dnes se hluboce klaní před systémem, který má Český tenisový svaz a z toho systému plynoucí výsledky.